Takže ahoj, já vás zdravím u novýho videa. Já jsem se dneska rozhodl při mytí auta, nebo ještě jsem teda nezačal mít auto, ale rozhodl jsem se, že bychom mohli udělat nějakou takovou sérii, protože jste se mě ptali hodně často na to, čím je auto, jak na to a takovýhle věci. Nejsem teda žádný profík nebo tak. Určitě tady udělám spoustu chyb, ale řekl jsem si, že vám nějakou formou videa řeknu, jak to dělám a co k tomu používám a takovýhle věci, protože další věc jsou produkty, na který se mě ptáte a rád vám je jako řeknu, určitě co používám, co funguje dobře, co se mi jakoby osvědčilo a co ne. Tahle série teda bude rozdělená do více dílů, nebudu asi vycházet ty videa, pravidelně ještě uvidím, protože to natáčení opravdu je takový jako dost těžký pro mě jako časově, takže rád bych z toho udělal teda jako další sérii mimo Pimp My Ride, ale uvidíme, jak to bude všechno fungovat, jak to budu stíhat a tak. Nerad bych něco sliboval a pak to nedodržel. Tuhle sérii jsem se rozhodl pojmenovat Vyšperkuj to, že budeme šperkovat káru prostě. Budeme teda se zaobírat novějšíma automa, tady tu krásnou káru ještě teda šperkovat nebudem, protože ta má do toho ještě daleko, ještě se musí nalakovat a takhle, takže budeme tady se zajímat o nějaký normálně auta, co mají lak v pořádku, i když Passat ho teda v pořádku moc nemá. Ale jelikož jde na polep, tak se předtím musí ošetřit ten lak a takhle, takže potom by se to s tím polepem, který já mám vybraný, dělalo dost špatně. Takže se do toho pustíme takhle, teď to tady je, asi slyšíte vrtání, prostě jo, mi to kazí všechno, takže pustíme se do toho. Pilotní díl teda bude o předmytí toho auta. Co k tomu budeme potřebovat? Využívám metodu dvou kýblů. Vysvětlíme si potom, co to znamená. Pak tady jsou šampóny různý. Hodně teda používám teďko Meguiar's, to se mi osvědčilo, všechny produkty od Meguiar's. Potom tady jsou takový lacinější, od Coyo třeba, to funguje to, ale úplně tak dobrý to není. Každopádně doporučuji ty šampóny kupovat pH neutrální, protože když na to máte vosk na tom autu, tak když byste to vzali třeba jarem nebo něčím takovýhle, to jsou největší jako omily takový a mýty, který lidi dělají, že to vemou jarem a tak, a to jako není dobrý, protože když to máte navoskovaný to auto, tak ten jar vám z toho sundá prostě ten vosk, jo. A už to vlastně nemáte chráněný, tu barvu vlastně a celou karoserii vůbec. Jako. Takže pH neutrální, nejsou takový agresivní ty šampóny, většinou v tom jsou třeba i vosky a takhle, takže tady to je vlastně šampón a kondicionér pro auto. To samý tady je potom od Dodo Juice, to je taky pH neutrální, taky dobrý v celku produkt, taky používám docela dlouho, stačí fakt od těch šampónů stačí dát fakt málo a pění to jako blázen. Jo. Potom tady máme načištění vlastně disku, teď mi to tam spadlo. Tady máme vlastně načištění disku, abyste si dostali dovnitř, taky dobrý mít takovýhle věci. Potom tady je čistič na vlastně disky. Tady to je takový, já třeba na ty moje leštěné disky, co mám, tak nepoužívám tohleto, protože mám je navoskovaný, taky ty disky. A potom tohle z toho sem dá všechen ten vlastně bordel, co na tom je, včetně brzdového prachu, fakt to funguje, je to dobrý. Ale sundává to i ten vosk a ty disky už nejsou chráněný a jakmile jsou leštěný takhle, tak je dobrý to mít ochráněný nějakým způsobem. Takže tady na ty disky teda nepoužívám, ale dal jsem to sem, že takovýhle věci existují. Potom sebou vozím vždycky v kufru, když jedu mek, protože já to nemyju takhle teda tady, ale myju to většinou na bezkontaktní myčce, na vapce, normálně vemu si sebou kanistr 10-litrovej s vodou, dva kýble, naliju si je prostě jo, a jedu. Potom si to popláchnu vapkou a jako neřeším to nějak. Takže takovýhle věci já používám. Potom tady máme houby dvě, protože jedna slouží na kola a druhá na karoserii. Tady to je na karoserii, tady to mám na kola. Potom k té metodě dvou kýblů. Proč tady jsou dva kýbly? Protože vlastně do jednoho kýble si dáme teda ten šampon a vlastně začneme mít karosery. Jakmile si chcete opláchnout tu rukavici, tak ji nebudete máchat tady v tom, co máte ten šampon, ale opláchnete ji tady v té, kde nic není, protože všechen bordel, co jste vlastně setřeli z té karoserie, byste si zanesli tady do toho, kde máte tu čistou vlastně šamponovou vodu. A zase byste to tahali zpátky na tu karoserii. Dobrá vychytávka ještě je, co plno lidí používá, takhle ty detaileři a takhle, já to teda používám. Jsou takový sejta dole, který vám vytvoří vlastně takovýhle prostor. A vlastně ty kamínky, co sem natáháte a to, tak to pak nevíříte. A vlastně vám to netahá do té houby zpátky. Já to teda nepoužívám.
ale takovéhle věci existují. Takže to by bylo jenom tak na úvod. Samozřejmě na všechny tyhle ty produkty vám hodím link dolů, můžete se kouknout. Není to teda úplně nejlevnější, samozřejmě tady tyto produkty od tady těch značek prémiových, ale když chcete to auto mít nějak vyšperkovaný a aby nějak vypadalo a bylo ošetřený, tak je opravdu dobrý se za to připlatit a ty produkty opravdu fungují. Což platí hlavně o těch leštěnkách a takovýchhle věcech, kterým se budeme věnovat v dalších dílech. Tak, teďko jsme se přesunuli na bok auta a teďko vám vysvětlím, jak se to auto meje, nebo jak ho meju, aspoň teda já, co se mi osvědčilo. Vlastně tady v té spodní polovině vždycky bývá na tom autě největší bordel. Takže tu mejeme jako poslední, že já začínám vždycky klasicky od střechy, protože mě teďko neuvidíte, já budu takhle. Takže od střechy, potom kapota. A jedu dolů takhle boky, takže jedu tady tím směrem a potom to vlastně stírám takhle dolů, protože tady opravdu je největší bordel, co na tom autě může být, tak je vždycky tady. Takže tady tu část dělám jako poslední a potom zadní část, protože tam ten vír, jakoby, co se zatím tvoří, tak tam se ten bordel nanáší vlastně na celou část toho auta, kombíků, u dodávek a takhle, takže je dobrý i tady na to myslet, protože potom, jak tady máte hodně velký bordel, tak byste si to zanášili zase třeba tady nahoru, kdo to meje třeba, kdyby to měl tady odsaď, sem, tak to určitě není dobrý, protože tady ty kamínky třeba, co by se vám zachytaly do té houby, tak vlastně byste si nanesli sem a můžete si poškodit i ten lak tady. A samozřejmě kola, ty mejeme tou samostatnou houbou a meju je většinou jako poslední. Co je teda hrozně super, že já začnu mít vždycky auto a potom následující den, anebo ještě ten den, začne chcát. A teďko, to se mi stalo poprvé, když mají auto, tak začne chcát. Takže to určitě není příjemný a vždycky se mi to děje. Ale další věc, co není příjemná, že když umějete to auto, tak vám vylezou krásně škrábance, který tady máte. To mám od nějakého street art umělce, jo, tady. Takhle, jakože takový dvě čáry. Což jako nechápu. A potom další tady vidíte jakoby na tom, jak to prostě vyleze všechno, což není úplně dobrý a určitě to nepotěší. A v dalších dílech se ukážeme, jak se vlastně tohohle z toho zbavit, zkusit to rozleštit a takovýhle věci, to si všechno ukážeme. Ještě bych vám teďko teda ukázal, jak to auto vysušit, což je taky docela zajímavá věc, protože já jsem o tom teda nevěděl, ale existují takový mikrovláknový, jako hodně, že tam mají těch mikrovláken a jsou to takový jako ručníky přímo na auta. Je to super věc, používám to furt, když takhle myju auto, protože vám tam pak nezůstává ten bordel. Když máte třeba horký letní den, tak to rychle schne to auto, takže vy to jenom stáhnete krásně a vůbec vás to jako netrápí, že byste tam měli nějaký kapky nebo takovýhle věci. Dobrá věc. Na ty produkty všechny vám hodím vlastně link dolů pod video. Já objednávám teda ze stránky jak na auto.cz, protože mají rychlý dodání a většinou to mám druhý den doma, když si něco objednávám, takže to je super. A mají tam dost tady těch produktů, takže určitě doporučuju. Samozřejmě je to jenom na vás a já se pustím teda do sušení, což vám ještě ukážu. Jsou to takovýhle velký ručníky a co já dělám, takže ho jenom takhle vemu. Vždycky to přiložím a já půjdu tady odsaď, abyste to viděli, jestli to půjde vidět, doufám. A takhle to stáhnu. A ta kapota je krásně suchá, nejsou tam žádný jako mokrý stopy nic, jo. Když si tady vršej. To vám to ukážu na tom boku. Takhle krásně to vemete, to samý na oknu. Ještě vám to ukážu tady na okně, takže takhle. Tady si to teda musíte podržet. A jedu. Určitě jste si všimli, že jsem dělal vlastně jenom tady tu stranu a zadní a předek.
Vepředu teda jiný nárazník a z druhé strany ta je odřená, takže to jsem nedělal, jenom vlastně tady pod tu stranu, co je na druhé straně, tak jsem to dělal, protože vlastně na druhé straně dveře se budou ještě měnit, takže to nemá cenu mít jenom pro rejpaly. To se pak bude dělat celý ještě jednou a dovozkou se jenom dveře a doleštěj. Takže tohle se by bylo teda tady pro to video všechno, budou to takový krátký jenom videa. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl. Pokud byste měli teda nějaký třeba svůj jiný postup, tak mi to určitě napište dolů do komentářů. Rád se přiučím něčemu a my se vidíme u dalšího videa, kde si budeme klejovat vlastně to celé auto a budeme ho připravovat pro leštění. Takže já se na vás těším příště, mějte se hezky, ahoj.